Co jsem testoval? Testoval jsem tady R5-ku novou. No líbí se mi, že to je bez zrcadlo, že jsem rád, že udělali takovýhle jako plnotučný foťák už jako bez zrcadla. Líbilo se mi, že se tam vrátily nějaký prvky, na který jsem byl zvyklý ze svého 5DR. Je tam kolečko vzadu, který chybilo na R-ku, je tam joystick a naopak tomu chybí takový ten touchpad, nebo jak tomu říkali, který jsem já moc nevyužíval, takže se tam jako vrátily se tam věci, které mi chyběly a zmizely věci, které jsem nepoužíval, takže za mě super. Co se mi na tomhle nelíbí? Hele, jako v zásadě jako nic, ale já to beru tak, že vlastně tohle je pro mě jako důvod už přejít finálně na ty bez zrcadla. Mně úplně nefungovalo mít jedno zrcadlo a jedno bez zrcadlo, to jako neumím. Takže tohle je foťák, kvůli kterému už se mi vyplatí to prostě jako přeorganizovat tu výbavu a jít na ty bez zrcadla, že by mě na tom něco vysloveně jako vadilo, to nevadí. Jako věc, která chvílema je dobrá a chvílema... Já mám rád, jako když ten foťák cítím v ruce. Takže to, že je malej, je skvělý, když člověk cestuje a tak, ale třeba při tom, v tom ateliéru já si na to cvaknu grip už jenom proto, aby to bylo jakoby těžší a větší a líp se to drželo. Takže neříkám, že mi to vadí, prostě je to jako jeden z rysů, který je to malej. Takhle, je super, že je malej, ale někdy si na to budu dávat grip prostě proto, aby to bylo větší. No, já jsem to dost ořezal, já používám 5DR na takovou tu klasickou jako pracovní fotku. V podstatě z toho nesundám 24-70, to je objektiv ten dvojkovej, L-kovej, který... Já mám jako plnou baterii těch L-kovejch skel, mám všechny ty základní jakoby ohniska 24-35, 50-85, tak tohle všechno mám, ale stejně nejvíc používám teď ten zoom.